Jo. Já to nepoznala. On je šedivý jak pes. Je hodně. Ze stáru. Hodně, no. Melí. Melinky. No co je? Mě na tou hlavu a teď někde. Co pak? No čo? Meliška má dneska narozeniny 1 rok. Viď? No povídej něco. Běžte pryč. Jak tancuje, Vali. Tancuj, Meliško, tancuj. Pokémon. India kramaří. Táta. No, kde je táta, Meli? Kde je táta? Pápa, jo, nám děláš, pápa. My nikam nejdem. Pitomá, pitomá. Jdi pryč, ať vidím jí. Pozor, miláčku. Tady můžeš taky na tom foťáku, Valiko, 2 hodiny kamerovat. Od outučka ne, že jsem 2 roky u společnosti, tak jsem měla nárok na telefon. Co ty kašleš? No,